Pokud se ti má videa líbí a nemáš rád takové ty pavučiny, když třeba někde jdeš a teď se ti to přilepí kolem celého těla, kdyby ty se do toho zamotáš, tak dej sdílet, protože to je strašný, vole, toto. Jelikož já jsem člověk, který nemá rád pavouky a mám fakt z nich opravdu panickou hrůzu, já fakt pavouky nesnáším. Háda ještě jakž tak přežiju, ale z toho mám taky trošku strach, ale pokud samozřejmě ten had nic nedělá, tak je to v pohodě, ale z pavouku prostě ne, to fakt nechci. No a vždycky se mě kolikrát stávalo, ať už jsem byl třeba někde s kámošama venku, nebo jsme byli někde v přírodě ze školou nebo někde, tak vždycky znáte takový ten pocit, že prostě jdete kolem něčeho a teď jak kdyby se tam zamotáte, máte tam stromy, ty tam nic není vidět a ty z ničeho nic začnete na sebe chmatat, že máte pavučinu úplně se tak, a toto je úplně nesnáším, to je strašný, vole. To jsem prostě vždycky nikdy nepochopil, prostě vy tam nikde nic nevidíte, teď projdete dveřma a máte celou pavučinu prostě po ksichtě, prostě co? Kde s kam se to tam kurva vzalo, prostě řekni mě jak, prostě proč? Pokud to taky znáš, tak dej sdílet a prostě musíme to zastavit tady toto, protože to je hrozný.